Ještě před začátkem tohoto videjka bych vám chtěl říct, že jsem si momentálně založil svůj vlastní Discordový server, na který bych byl moc rád, kdybyste se připojili. Odkaz máte momentálně teďko dole v popisu videjka, hned nahoře, a budu moc rád, když vás tam přijde co nejvíc, protože když tam budeme mít nějakou velkou solidní komunitu, tak dostaneme partneráka a budeme mít super Discordový server. Takže budu moc rád, když se připojíte, a zároveň ještě taková bonusová věc pro vás. Pokud máte koupený předplatný na mém Twitchi, tak zároveň i na Discordu můžete používat moje krásné emotikony. Takže asi tak, to bude všechno a užijte si videjko. Čus, já jsem Živrejka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu a dneska tady máme další pokračování s naším takový minisérie z Mindclicku. Ano, dneska budeme pokračovat v Mindclicku, protože ty krás jsou, jako, chtěl jsem prostě jednoduše si natočit další díl, protože tady vám chci ukázat jednu věc, že když v podstatě se po nějaký dlouhý době, nebo po nějaký prostě třeba po dní a takhle, se připojíte prostě na Minecraft, na ten server znova, by the way, IPinu na ten server máte ještě tak v popisku videjka, budu moc rád, když se připojíte na ten server a když tady budete hrát. Takže asi tak, by the way, v tuhletu dobu, kdy to točím, tak jsem ještě ten první díl ani nenatočil, nebo nevydal, takže v podstatě ještě tady jakoby nejste. Což je škoda. Ale nevadí, já už tady dneska natáčím druhý díl. Tady se vám tady objeví jakováhle česta, když v podstatě se připojíte jakoby třeba po dny, po dvou. A vy tu čestu otevřete a získáte v podstatě coiny, co jste jakoby nahrabali během té doby, co jste tady nebyli. Koukám, že extra vault at level 5, momentálně si můžeme teda odemknout. A teda vůbec teda teďko, abych se přiznal, tak nevím jak. Otevřeme teda upgrade menu. A my si můžeme momentálně teďko koupit nějaký samozřejmě upgrade, jo. Můžeme kupovat jak chcem. Ale, co já bych nejradši udělal, tak je, že si koupíme tady tyhle ty věci. Jakože storage za 150 000, ty kráso. Máme větší storage a tady tohle už se nám teda zamklo. Už nemůžeme odemykat dál. Můžeme koupit ještě tohleto, což je taky super. Máme ještě stále 1,2 milionů to goldu, což je úplně totálně šílený. V tom případě si ještě koupíme tady mineshaft a koupíme si tohleto. Takže nám to získalo v podstatě nějaký další pickaxy. Takže můžeme takhle minovat prostě jakoby víckrát za, jakoby vidět to, že můžeme minovat ze 3 pickaxů, což je parádní, hej. To je fakt parádní, abych se přiznal. No, takže asi tak, lidi, tohle je na ten začátek a samozřejmě pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě 800 likeů pro další díl z tohle tedy miniserie, tak to bude vážně super. A jo, jdeme se do toho vrhnout a samozřejmě se připojit na tohle server, jo, a tady máme samozřejmě velkou komunitu, takže asi tak. Já si zajdu sem, mám tady na spaven ještě na začátek, vezmeme si daily chestu, protože proč ne, že jo, tak vymajnuj to. Ještě můžeme jednou. Počkej, kolikrát já můžu sakra do toho flákat. Vidíte to? Keep mining, ty kráso. Tak, dobré. Wow, kolik jsem to získal? 370 šmempů mám momentálně. Wow, celkem jako zírám, nemám nějaký gadgety, to nechcem. Tak, půjdeme teda zpátky. Půjdeme zpátky, tady už se mu tady neukazuje ten resource pack, to je docela škoda. No nevím, proč se to neukazuje, no nevadí. Dáme si teda nějaký upgrady, půjdeme se na to kouknout, tady dáme tenhle ten profile and shop. Za 400 si můžeme upgradenout ten Mighty Pickaxe, můžeme mít lepší. A nebo tady můžeme koupit si samozřejmě gold, jasně. Coal multiplayer, ok. Já to asi teďkom tady utrácet nebudu. Spíš si vezmeme nějaký upgrade zase, lidi, jo. Vezmeme si to po 10 a koupíme si samozřejmě upgrady na můj pickaxe, teď koukám, že mám zase nějaký achievement, takže to rovnou vezmem, díky. Už mám 430 šempů, tak počkej, tak v tom případě si upgradeneme teda pickaxe. Budeme mít tady teď ironovej, paráda, takže budeme kolik vydělávat v podstatě za jeden klik. Ukaž, kolik budeme, wow, 6000 máme za jeden klik. Wow, to je hodně, ale to je fakt hodně. Takže, upgradeneme si teda spidera. Vezmeme si to asi 50, mám na to peníze, paráda. Vezmeme si to v 50, počkej, tak ještě nemůžem. Nemůžem 50, tak nevadí, tak počkej, ale můžu i creepera? Můžu creepera si koupit, ne, on to je 1,6 milionů, tak nevadí. Tak po 10 aspoň koupíme teda toho, ani spidera po 10 nemůžem kupovat, tak taky na prd. Tak toho skeletona, kolik v podstatě potřebujeme na tu farmu? Zombíka na levu 25, tak to v podstatě takhle koupíme a můžeme si koupit farmu, lidi? Tak si koupíme dneska farmu, bude to paráda. Koupíme farmu, paráda. OK.
Nice. Teďko by mě ale zajímalo, jak jsme se sem sakra dostali, ty krásu, tamhle. Na to koukám. WTF, počkej. Upgrade menu, když tady na to koukám, to se jako můžu teleportovat. Jasně. Wow. Tak a to je hustý třeba jako, to abych se přidal, to je fakt hustý. Watermail, tady si můžu upgrade, increase the chance of super block. OK, 26 mega. Tady stojí za 250 mega, get one more pickaxe, můžu získat další pickaxe, OK. Další pickaxe za 250 milionů a 39 milionů je další storage, OK. Co tady můžeme dělat s tímhletím? Můžeme tady minovat to, my tady můžeme minovat jakoby to, tu, ten wheat můžeme minovat a ten, když ho vyminujeme, tak stojí 19 000, ty kráso. Wow, teďko abych se přiznal, vyděláváme teda hrozně moc. Tohle je hodně dobrý, jako kolik vyděláváme. V tom případě, já si teda upgradenu asi ještě můj krumpáč, dáme si tady, no to 50 nemůžem. Ale naupgradujeme si ho, co teda můžeme maximálně, můžeme si koupit ještě teda zombíka. Nebo tak aspoň si takhle ještě upgradeneme takhle. Mám level 150 by the way, jo? Schválně. Achievement? Ne, achievement žádný nemáme, tak nevadí. Hele, nabereme tady teda nějaký ty goldy, ty kráso. 50 000 za jeden klik, lidi. 50 000. A jinak 2000 goldů za sekundu momentálně teďko máme, což je taky dost. Mám 2 miliony by the way, jo? 2 miliony už máme. Ty kráso, ty peníze teďko jedou rychle jak hovado. To se mi sakravensky líbí. Už mám 3 miliony. A 4, tak počkej, tak koupíme tady tohle ten storage, nebo... Superblock, Superblock si spíš koupíme, to je za 2 miliony, takže koupíme tohleto. Můžem dovnitř, nemůžem dovnitř, nevadí. To jsme si teda koupili. Máme teda 1,5% šanci na, že vymajnujeme nějaký superblock. Vůbec totálně jako nevím o co go, ale máme to. Jakože nečekal jsem, že budeme teda majnovat takovýhle prachy. Fakt jsem teda dneska nečekal, že budeme dělat takovýhle peníze. Tohle je teda fakt parádní, abych se přiznal. Takovýhle prachy jsem fakt nečekal. Počkej, nemůžu si koupit dokonce i creepera, level 1. A můžeme dokonce creepera si koupit, tak si adopkneme creepera, který pro nás teda taky bude pracovat. Dáme si ho i na vyšší level, paráda. A máme momentálně teda 8000 za sekundu. To je docela dost, abych se přiznal. Už teda ty peníze, jak teď jakože jdou sami od sebe, když ještě k tomu klikáme, tak je to ještě rychlejší, že jo. Takže to je fakt paráda. Možná bychom si mohli ještě toho zombíka vylevelovat. Počkej, level 10 a jo, můžem, paráda. Takže level 10 jsem si dal. Počkej, já jdem trošičku na mainu a dáme se rovnou další 10 levelů si dáme toho zombíka. My jsme přes 3 miliony potřebujeme, vůbec teďko nevím kolik. 3 miliony 600, tak to je pev cajku, už máme 3 miliony 400. Tak, dobrý, jdeme to dál. Další level. Tak, rich kid, máme momentálně teďko achievement, takže super, to si rovnou vezmeme. Šup a šup, dva achievementy jsme dostali, nice. Takže máme teďko 85 šmeplsů. Já to nechápu ten název, prostě, já to prostě nechápu. Kdo tohoto sakra vymýšlel. Hele, mě by zajímalo, kolik potřebujeme tady další, máme nějaký lumberjack, se nám otevřel další asi evidentně zóna. Na to potřebujeme 150 milionů goldů. Spidera na levu 25 a creepera na levu 10. To bude ještě zajímavý, takže creepera bychom měli teda vylovat na level 10, máme level 3, takže super. Ale spidera bychom měli vylovat vejš. Tam proto, když potřebujeme na levelu jak jsem spadnul. Potřebujeme level, kolik to bylo, 25 myslím, že jo. Tak, takže asi tak, hele, tak počkej, teďka tady teda budu minovat ještě trošičku. Je super, že máme teda víc těch krumpáčů, nám to vydělává strašně rychlejc, jo. To je fakt enormní jako super. Mně se to hrozně líbí, jako to, jak to vymyšlení. Tak ty krumpáč, to je dobrý taj, hej. to je top lidi, hej. To se mi hodně líbí. Hlavně jsem zvědavý, jako jestli se na tady potom odemknou nějaký další tyhle ty farmy, až si koupíme za 250 milionů další věc, nebo jako jak to bude vypadat. Hele, počkej. Vezmeme to tom, make spider 250 more productive, to koupíme, ty kráso. Wow, ok, 17 goldů za sekundu máme teď momentálně, měli jsme před chvilkou 11, takže zase máme tady další prostě bonus a dostáváme zase víc peněz, ty kráso. Fakt jako je to super, hele, počkej, já toho spidera ještě teda vylepším, že jo. Kolik ho máme vylepšený, očku za 700 tisíc budeme mít další věc. 15. level potřebujeme level 25, to si myslím, že ten level 25 ještě dneska dáme v klidu. Potřebujeme v podstatě 10 levelů, počkej, kolik potřebujeme 10 levelů? 12 milionů potřebujeme, okej.
No, to jako je docela dost, ale věřím v to, že těch 12 mega dáme. Tam máme za 59 milionů goldů, máme další storage, takže asi tak. 12 milionů to dáme pev klidu si myslím, už mám dokonce 20k goldů za sekundu, jo. 20 000 goldů za sekundu, wow. To bych fakt jako nečekal, že jako takhle hned v druhém díle budu dávat, jo. Ale si myslím, že to asi hlavně díky tomu, že jsem předtím voutoval, jo. Ha, už mám 13 milionů, se z toho ani nevšim. OK, takže Spidera máme na levelu 25, paráda, 28 000 goldů za sekundu máme momentálně teďko. A teďko se budeme teda zaměřovat na to, aby jsme teda udělali toho Creepera. Kolik potřebuju? Na 10, 41 milionů, OK. Tak to budeme dát asi potom, ježišmá, zase jsem se zabil. A furt tady padám jak magor. Hrozný tohleto. No, to fakt nemám rád, hej, když tak furt tady padám. Prostě Skyblock, že jo, klasika, no, jako já a Skyblock, to prostě nejde vůbec nikdy dohromady. A neříkejte, že ne, hej, prostě, protože nejde, já to vím. Já jsem na Skyblock prostě totálně vždycky lempl. Tak, už mám 7 milionů, takže upgrademe si Creepera. Creeper ještě a máme level 6, takže potřebujeme, okay, ještě trošičku potřebujeme. Za chviličku budeme mít level 10. To já bych se přidal, jako potřebujeme už nějakých 150 milionů a budeme to mít, hej. To bude hodně dobré. To se mi začíná tyho zamlouvat. To se mi sakra vždycky zamlouvá, hej. To je hodně dobrý, hej. Šup, mám 33 milionů. Další creeper level, paráda, level 7 už máme. Možná bychom si ještě mohli vylevlovat skeletona a zombíka, protože oni mají taky docela ještě slabý levely. Oproti teda těm dalším, tak skeleton má malý level si myslím. Tady toho bychom možná mohli dát úplně na pohodu, tady level 10. No úplně totálně v klidu, možná i level 50, to je, no tak to ne, to je za miliony už, takže takhle. Takhle. A ok, máme teďko na level kolik? 33, to je 52, 33, 25, tak nice. Ok, 38 goldů za sekundu momentálně máme. To je paráda. Mně se to hrozně líbí, ty krásou. Ale čuš ty peníze, jak ty peníze chodí, i když to neťukám, jo. To je super úplně. To je tak super. Jak vyděláváme, to je prostě topka. Já nevím, mně se to hrozně líbí. Mně se to prostě hrozně líbí, hej. Tak, hele, další ten achievement máme, takže můžeme to rovnou vždycky vzít. OK, získali jsme, počkej, mám další? Ne, nemám další. Získali jsme level up, takže paráda. A máme teda 185 šmeplsů. Což teda vůbec nevím, teda jako k čemu by to teď komentáře teda bylo, ale počkej, koukneme si s náhodou, nemůžeme něco upgradenout. Pigman, not enough shrimps, jasně, fancy pickaxe je za 1200. Tak je, že byste si koupili gold, jo, ale to jako se mu tady nechce teď kupovat. Hele, autoklikker, na 30 sekund. Radši ne, radši kupovat nebudem, hele, jdeme dál. Radši budeme minovat po staru, že jo, klasika, možná si upgrademe ještě creepera. Po level 1, takže raz, dva, ještě dva levely lidi. Já si myslím, že jako jich 10 milionů a budeme to mít hotový. Takže, budeme mít creepera, konečně. To je sranda. Budeme vydělat ještě další jako větší prachy potom, už to vidím, hej. Počkej, už mám 7 milionů, takže hele, creeper jeden a 5 milionů potřebujeme. Takže to budeme mít během chviličky, 5 mega. 5 milionů, čiště, už mám skoro 4. A 5 mega, šup, kolikže potřebujeme přesně toho 5 mega, vůbec nevím. Ale tak bereme 5,5 a můžeme vzít creepera, paráda. Takže potřebujeme už 1,5 milionu goldu. Takže to asi dneska jako neuděláme, příště si otevřeme teda Lumberjacka. Ale jako 150 milionů goldů to bych jako tady sbíral hodně dlouho, takže asi spíš počkám na to, že až se připojím, tak zase budeme mít nějaký ty miliony na skladě, že jo, tak to bude aspoň super, že jo. No, storage asi dneska taky nedáme. A to teda budeme muset vlastně jako tady ještě jaký šetřit, což se mi teda jako montá jako moc nechce, jako, aby se přiznal, ale takhle co se dá dělat, že jo. Můžu si upgradenout zase něco, co bychom si upgradeli. Level 33, level 52, můžeme si upgradenout zombíka třeba, jo, hele, 14 milionů potřebujeme, abychom si mohli upgradenout zombíka plus 10krát, že jo. Takže, no, 14 mega máme za chviličku, už mám přes polovinu. Jida, jsem nechtěl, tak, šup, minuj tady, díky moc. 8 mega už máme, 9. Hele, 13 milionů, wow. Ty, kráso.
Dělej 14 milionů, dobrý, tak odevzdej to a krát 10, paráda, máme level 62. Hele, tohle se mi strašně líbí, ty gáso, tady budeme vydělat takovýhle úplně prachy jak magoři, hej. Je to top. Ale lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo. Udělali jsme docela dost velký progres v tomto Mindclicku. Takže pokud vám to nevadí, uvidíme se i příště u dalšího pokračování z Mindclicku. Ale dneska už to končíme. Takže doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se i příště. Tak mějte se. Čus.